Jak jdeš, tak nalezáš na místo, kde je hrozně moc veverek. Běhají sem a tam. Posaděj se a koukej na tebe. Posadím se a koukám na ně. Budu je pozorovat a počkám, co budou dělat. Dobře, vidíš pomalu, že se jich tam objevuje mnohem víc. Z 5 veverek se stává 10, 20, 30. Vidíš tam hromadu armádu veverek. Posaděj a všichni vytahují takhle ořechy a... Tak, vydám si jedno sušený maso a dám si jedno sušený maso. Dáš si? A počkám, jak zareagujou. Koukej na tebe. A vidíš, jakoby jedna z těch veverek, kdyby si vytahovala rukávy, který nemá. Vytahuje několik ořechů, který má, a jak kdyby tě vyzývala na souboj, kdo to sní dřív. Já si vytáhnu rukávy a jdu si sednout k ní. Vidíš, jak přeběhne jedna veverka. Takhle plásne ťapkama. Neudělá to žádný zvuk, ale ta druhá veverka pochopila, že máš rád. Začnu to házet do sebe. Dusí se. Přijde několik veverek a začíná ti tam mlátit do hrudníku. Vystřelí ořech. A cítíš se hrozně. A ta jedna veverka jakoby zklamaně na tebe kouká, takhle si hodí svoji ofinou, kterou má veverčí. Vezme si svoje ořechy a odchází pryč. A veverky odchází taky pryč. Já se seberu, vydám se zase cestu zpátky a rozhodnu se, že o tomhle nikdy nikomu neřeknu.